Jmenuji se Thomas Scott. 20 let jsem neviděl svoji rodinu a rodné městečko. Nerozešli jsme se zrovna v dobrém. Přesto jsem se rozhodl ji znovu vyhledat. Nikoho jsem tu nepoznával. Ti lidi na mě čuměli jako na zablešeného tuláka. Začal jsem přemýšlet, jestli jsem si náhodou nespletl město. Dobrý den, pane. Jak se vede? Nepotřebujete s ničím pomoct? Ten mladý kluk mi nikoho připomínal. Jen jsem ho nedokázal nikam zařadit. No, víte. Já tady nikoho hledám. Koho? Svěřil jsem se mu s tím, že hledám rodinu Scottových. Myslím, že mě určitě poznal. A smím vidět, proč je hledáte? To je moje rodina. Vy jste syn George Scotta? To jsem. Něco ale nebylo v pořádku. Jen jsem nemohl přijít na to, co. Se smím, tak směte zeptat Tomasi, proč jsi vlastně odjel z města? Způsobných důvodů. Nemohl jsi najít se svými bratry společnou řeč? Nejen se svými bratry, a dokonce ani s mým otcem. Řekněte, co se s nimi stalo? Zabili všechny, kteří kladli odpor. Co můžeme dělat? Já vůbec nic. Hlídají mě. Nepleť se do toho. Odejď z města, dokud je čas. Buď chytřejší než tví bratři. Kovář se samozřejmě snažil rozmlouvat mi moje plány na pomstu. Já jsem byl ale rozhodnutý úplně jinak. Ti skurvysyni dostanou, co si zaslouží.
Mistře Kováři. Mistře Kováři. Jseš poslední. Snad nebudeš kňučet jako tví bratři. Léčil mě městem jako proradného zločince a vrazi mé rodiny se tomu jen smáli. Najednou jsem byl totálně bezmocný. Máš nějaký poslední přání? Umřít v čestném souboji. A ne jako mý bratři. Lidé moc dobře věděli, že ten, kdo opovrhuje soubojem, je zbabilec. To si ten bastard nechtěl připustit. Proto ani on neměl na vybranou. Přijímám! Thank you.
baby, back and forth. God above and the devil below, you know. You got your reasons.